kde jsem si to stihla, to pošmatratovala. Kurva, hej, tady tohle je věc, kterou úplně nesnáším na brýlích, jo, prostě. Čočky byly v tomto tak pohodlné, prostě. Musí si furt sundávat kokot. Sundávat brýle jak kokot. A prostě dávat to proti nějakému světlu, abys byla viděl ty šmouhy a čistivé dement. A potom při tom čištění tam ještě šáhneš prostě tou rukou, takže uděláš další šmouhu, kde ho musíš zase čistit. Kokotina. Ano, přesně tak, čili musíte na to použít rozprašovač a potom to vytřít. Takhle se uklízí. Musíte uklidit pořádně ten chat. Tak, já si vůbec nepamatuju, kde jsme skončili, ale vůbec. Hello there. Máme 800, takže my jsme si asi házeli věci. Neseká se vám to čera? Je to v pohodě všechno? Přijde nějaký divný, ale prý mám 60 fps, takže nevím. Alrighty then. No my jsme tady pojebali celou tu hordu, ne? Úplně, jak byla zavřena v tom tom a potom nás zase nějak, jo, nás stáhli do vody a od té doby jsme zase sami, co? Aha, jenže já nevím, kudma jsem přišla. A vzhledem k tomu, že tady nic není, tak asi jdeme na druhou stranu. Ale kurva, já už zase slyším. Já už to nechci hrát. já už, jak už je slyším zase, tak už nechci. Oh. Jenom jeden? Kámo, to je celá krabice a ty prostě řekneš, že to je jenom jeden? Co ještě tu dám, jakože? A oni sem přiběhnou. Aha, ono to prostě neudělá zvuk, protože to spadne do sraček, takže... To prostě jenom šplouchne a jakoby nic z toho. Ok, no dobře, no. Mně to tak pěkně išlo, jo. Kurva, vole, jak mám jít? Dvě možnosti. Ježiši, on se úplně rozběh. Ty to byl úplně useless past, on to prostě proběhnul. Kam, ale kdybych tam běžela já, tak... Jsi až prdel, hej, tak ty jsi ale úplně křivá píča, ne, jako. Kam jdeš? Že druhýho to zabilo, však ta druhá byla, vole, tady. Jo, vole, tady byly snad tři? Nemáš druhýho, vole. Nevidím, druhýho. Kurva, ty figuríny. Jsem chtěla někoho zajebat, že? Holy shit! Nějaký pastičky tady, vole, zkouší. Ne, hele, ještě furt tam máme ten žebřík dolů, no, takže... Ano, prostě máme čas, vole, dej si...
Co to bylo? To znělo, jak kdyby se něco podpálilo prostě. I'm scared. Kož, slyším ty. Tak je tam to jde asi ne, vole. Mám utéct. Kam jít? Ono to bylo začerý, ale protože, vole, ona to... No a já teď nevím, jestli tam jako můžu jít, vole, nebo... já to nevím, co mám dělat. Ty vole, já se nemyslím, jako, že by byla zase tak lehce pryč, jo, jelikož je s tady touhle ženskou, vole, už se nepamatuju, jak se jmenovala, vole, ale je s ní sběratelská karta, takže myslím, že nás bude otravovat delší dobu ještě. Co je? Tady hory všude. Aha, já se nemůžu prostě vybrat jako... What is this? Teď jim to otevřu, jako. A čemu to jde asi do piče, když tam hoří? To je vypadal ten oheň. Čau, kovalfikuse. Kámo, to zase, vole, tady bude úplně horda těch, vole, a tady tohle se mi odemkne až potom ty dveře, ne? O co, vole, ještě tady jsou náboje takhle rozmístěné. Jo. Já už nechci, nemůžu se jít dívat na někoho, jak to hraje. Neparej. Čili nechcete to někdo jít... Samozřejmě, mám těch dopíče, fakt už, ale... A jakoby já musím podpálit nějak, vole, jak to asi udělat. No tak to se fakt kopnu, piče. Já nevím, co mám dělat. Kurva! Nevím, prostě já tady budu běhat tak kokot, protože nevím, co mám dělat. To je fakt super. Maximum speed, no to pičo. Nevím, tak já jdu asi vole uhořet, nebo já fakt nevím. Ale kurva, prostě ještě tak rychlá a mrchá, vole. Ču zrouzej ty, vole, po dlouhé době. Tak my jsme v piči asi. Protože týpek má čas prostě mít astma, vole, ve chvíli, kdy prostě utíkáme o život, jo, jakoby.
Jo, Laura se jmenovala. Úplně jí miluju, kámo. A mně to bylo úplně jasný, vole, že to nebude jako všechno. Že ji tady opálíme trochu a že bude v pohodě. Že bude gone. Mně to bylo úplně jasný, vole. Já jsem viděla tu sběratelskou kartu, co mi tam přišla do inventáře. Tak už mi bylo jasný, že aha, no tak... Ta nás bude otravovat asi ještě dlouho, vole, no tak tady zajdu a teď pičo, pojď za mnou, vole, ale teď musíme prostě trošku chytřejc, vole. Počkej, kdo se jako vole zjevila teďka? Už se hořela ta svině. Ježiš, ona hořela! Ježiš, proč je tak rychlá, je úplně zničit nad sebou! Ne, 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 ne. Ježišmarja, jsi idiot. Co? Minule tam skočila. Já se piču. Minule, jak jsem to dělala tady? Ježiši, co tady děláš? Budeš jít za mnou. Nevolá mě obcházet takhle. Já nevím, jak to mám udělat prostě. Mně prostě napadá jenom tenhle jeden vyjebaný způsob prostě a... Nic moc víc, no, takže... Hej. A shodí mě teď, nebo se skočí? Nebo mě rovnou čapne. To je zapálit plno ohňou na zemi? No, jako nevím. Ale je ještě fajn, no jako... Nebo nebude asi úplně jediná. Kopala si do toho, ale však to já s tím nic neudělám, však já nevím, jak to mám podpálit, ale pičo. To musím dát jako vedle něčeho a podpálit to, to není moc chytrý. Oh, hello there! To byla velmi nečekaná, vole. Oh, pojď sám, vole. Jasné, máme času, však chilluji, vole. A vole. Aha, o to se prostě nezapálí. Dobrý, no. Na to musím zapálit jedině se sudem, protože jiná prostě... Jo, já jsem zapomněla tu češtinu, jenom dát, sorry. Ale kurva. Co teď teda, vole? Já nevím, kde je tady další sud, vole.
Takže mi chceš říct, že já mám nějak odkopat jako ten sud z rohu, vole? Aby jako ji mohla zabít? Že ona teďka nějak speeduje, vole. Jsem chtěla do toho sudu, vole, ne do tebe. Zajímavé. To bylo docela zajímavé. Dobrý, vole, jenže zase se převtělila, vole, furt ji slyším a teď už mi došly nápady, vole, jako. Ale kurva. Jo, jenže ona stihne za mnou vylézt, dřív než já, vole, stihnu jako, no samozřejmě. To je úplně pičovina, vole. Se trofá, že ta pochodeň funguje, no a jak, vole, jakože s tím praštím, pičo? Nebo co vidět, vole. No podle mě prostě ji musím zabít tolikrát, kolik je tady těch těl, do kterých se může, vole, převtělovat. Problém je, že já jako kurva nevím, jak to asi udělám. Nevím, jestli teďka mleze za mnou, vole, nebo ji potkám tady nahoře, vole. Dělej. Stihla strašně vysprintovat, vole. Ale kurva tam neběž. Ježiš, ty jsi taková svině. Takže to můžu tam dělat nová, vole. Crysis 2 incident se blíží. A blíží se nenávratně. To je masochistka při orgiích, teda prosím, co krtku? Jesus Christ. Jiskry v páce, chceš mi říct, že to ani nejde jako použít víckrát, jako to jedno? Jako když ji podpálíš? Čau, komerka sáku. A čau, kinfi, čus. No počkej, jak se podíváme, jak funguje jako tady tohle, vole. Vlez dolů, boha. Podle mě jako vlezeš tady, vole, a teď to tou pákou otevřeš. Takže tam spadne, jasný. A budeš to podpalovat taky zápalkou, nebo? Máš pochodeň v ruce, ty pičo! Ty kokot. No takhle, jako ty barely můžeme zajebat, vole. Ty barely můžeme zničit. Nebo odstřelit.
Budeme pistoli, že? Nepotřebujeme na to sirky. Takže když je spálím prostě co nejvíc těl, dřív než vole se začne pičo tady vole prolézat tím, tak asi v pohodě, ne? Tak, čus, kundo. Že pochodem bude zapalovat, jako mohli, no. Co teď, vole, jako děláš, ale? Čo, ona je rychlá. To si děláš prdel, vole, však jsem lezla dolů, vole, jak to, že mě prostě vy... Ale jste prostě taková mrtka. What the fuck? Jak to, že mě prostě může vytáhnout, vole, pod schodama, vole, jak kdybych prostě stála tam vedle ní, jako, what the fuck? Ach jo. Děkuji za follow. A nevím, no, čere, vole, zatím to mám chuť akorát vypnout, vole. Než jako hrát dál, jo, protože tohle mi přijde jako neskutečná sračka. Máš plánu dvojku? Nevím, vole, já nevím, jestli vůbec dohraju tady tohle upřímně. Takže hej, no, asi tak. Kurva, ale já nechci, aby slezl úplně nahoru, ty kokote. Mačkej. Milouši, děkuji za nula informací. Za prvé, přijdeš tady a hned mi říkáš, co mám dělat. Ne, děkuji, já nepotřebuju poradit. Jakoby to, že mám s tím problém, co mám dělat, neznamená, že nevím, co mám udělat, jakoby. Mám problém to aplikovat. A za druhý, kurva, kdo se prosil nějaký rady? Vulvore, můžeš prosím? Já na furt lezi z toho jednoho, vole. Kurva. Já chcou, nechcou to, co mi to furt mizí. Tak nic nemám, vole. Takže nemám žádný, vole. What the fuck? Aha, nic, vole. Ten to nemělo být smazaný, tam mělo být těch 15 minut, vole.
Hele, se rozdávají bany, mám se bát. No hele, skurva, pokud nebudeš jako zasraný radící Radek, tak se nemusíš ani ničeho bát. Ježiši. Mám torčku, vole, přemýšlím, co to se mám asi tak dělat, jo. To granát bylo. Co si myslel, že to je torčka? No vypadá podobně, já si myslel, že se to zapálí. No to je fuk, jako účinek to na ní nemá, vole. Nějakého důvodu. Můžu hodit torčku? No, oh, hustý. No můj problém to nevyřešilo, vzhledem k tomu, že ona jakoby... Kdyby Koko to uměl podpálit jako s tou torčí, tak by to bylo jednodušší. Dobrý, bohužel tady máme ještě pořád další tělo, ze kterého se ona může to, nebo nemůže? Může se? Já neslyším. A hraje hudba, hudba pořád. Ano, jasně, že tady je. Tady je. Aha, no tak my jsme v prdeli, vole. Jsme v prdeli. Vás dolů rychleji. No jo, jasně, že to nejde. Bude musíš ji zabít, děkuji vás. Teď už vím, jak na to, vole. No počkej, já jsem asi jako už, ale... Myslím, že tady se mi to ještě nepovedlo, ne? Ježíš, ale ona to vždycky stihne se vydrápat nahoru, jako. Tak jako já fakt ne... No, ne, zasekni se tady o zábradlí, vole, máme čas se zasekávat totiž asi. Podle mě ji neustřílim, ale vole. Podle mě tak to nebude moc účinný. No, jakože... Není no. Zde máš vždycky čas? To vidím, vole. Času dost, prostě, bez problémů, vole. No máme jenom 3 zasraný sirky, jo? A 3 zasraný sirky, máme tam 2 barely, vole. Co mám jako dělat, vole? To jako trefí nebo co, vole? Ah, já moc rychleji, vole. Jsem myslela, že ho tady trefím, víš co, jak poletí? Je to k něčemu? Oh. Oh, klíče, let's go! Let's go. Divo, kdybychom dal vole sirky radši. Sirky, třeba sirky, kurva. Je temné atmosféry před spaním, jsem s tím, no, to je temné, to je spíš... Karol nezvládá to, že pořád umírá. Proč chodí po těch schodech tak pomalu, protože vole, týpek má astma, vole. Musíme si to připravit včera.
Musíme si to připravit. Nejdříve. Tak to tu máme. Dobrý, ale je potřeba, abys to kiknul prostě trošku jako od té stěny, víš, vole. Jdu já to. No to chci kiknout úplně jiným směrem. No tak jsme v piči, vole, už je to tu zaseklý, vole. No jasné, vole, zasuň to do toho rohu, vole. Můžeme odkopat to tělo aspoň? Mně napadlo úplně strašný ojeb, jak tu hru jako ojebat, jenže já nechci, abyste se koukali na to, jak tady hodinu přesouvám těla, vole, tím, že po nich chodím. Bude teda do chatu, ten se má dohraný i dvakrát, co? Kterýho, vole? Přesně ten? Aha, no jako hele, já, jako by Ondro, to je hezký, ale já prostě nechci radící radky, vole, víš? Já jako, já si tu hru chci zahrát, ne, vole, mít v chatu tutoriál, víš? Sorry. Sorry, jestli jsem vypičovala tvého bratra, ale mě už se po mafii, víš, úplně alergická na radící radky. Jo, fakt už jako to nezvládám. Jo, po mafii už mi to stačilo a já už vidím, vole, nějakou radu nebo co mám dělat v chatu, tak... Kámo, normálně, vole, vnitřně umírám, jo? Takže, hej, no, já nevím, jestli tady ještě máš Šimona, každopádně, Šimone, promiň, ale já si to chci zahrát, jo? Kdybych se chtěla podívat na to, jak se to hraje, nebo podívat se na někoho, jak to hraje, tak se podívám. Já bych to udělala prostě úplně jednoduše, jo, kdybych to prostě nehrála na streamu, jo. Já bych je prostě odkopala na jedno místo, vole, a je podpálila. Žiž. Pojď, proč někdy sprintuješ a někdy, vole, máš čas, jakoby, na všechno? Tak, teď musím jezdit pochodeň. A samozřejmě. A podpálí ty u toho těla. Já se již vole. Ty máš čas to podpalovat prostě 3 dny, že ano, vole? Já se tam seru s tím, abych tam, vole, dokupala mrtvolu do rohu a ty podpaluješ prostě mrtvolu 3 dny. To je kokot. To je možný prostě. To je ultra kokot. To svět neviděl. Ano, to jsme viděli už asi 10krát. Chápu, prostě se to zavírá. To chápem. Já jsem to posrala, já teď nemůžu, vole, dokopat tamto tělo, vole. Teda tamto tělo k tomu barelu. Prdele. A, no tak to asi možná stejně skončili. No tak já ji majznu, no teda, nebo... Ježiš, ty seš fakt, ale jenom je kopač, vole, fakt, ty seš úplně... genius.
Ne, vole. Jež se hrabeš, no pojď, vole. Děláš si piču, že jo? Děláš si prdel jenom, ne za mě. To se posrala prostě, ale. Mě to se regulárně posrala, že prostě ti to vole nevezalo, jako. Má furt dýchá tam nahoře, jako? Haló? Haló? Má Laura 4 ruce, to mi napadlo, ale že chci vrátit v pedikuru, aby to fungovalo. Mám takový pocit, že jsem mi někde ztratila, vole. Laura! Laura? Kde seš? Já mám pocit, že jsem mi nějak zasekla jako někde. Můžeš jí praštit, vole, tímhle? Z čeho se párá teďkom, vole? Jsem se lekl, že se jí bagnula, no podle mě jsem jí bagnula na nějakou chvíli, jako. No jenže prostě ona to pak stíhá jako vylézt dřív, než já to stihnu zmáčknout. To je úplně bez šance. Jo, čum na to, já tam prostě sprintím. A ona vyběhne tady, já jsem mrtvá, vole. To jsem prostě snaha úplně zbytečně, vole. Ach jo. Čekám se hrabe, vole, Dark Souls. Jumpovat ze zhora bude rychlejší. No a jako já zjumpnu ze zhora. Ona teda jumpne za mnou, já vylezu a myslíš si, že vylezu jako rychleji, než ona stihne vylézt na ten žebřík, jo? Nebo jakoby... Jak to očekáváš? No ale spálí se tělo a nebude mi do koho se převtělit, ale čus. Že uděláš jump a pak a dole, no tak tam s tím jako není právě jako problém, vole, problém je s touhle zasranou pákou. No hele, prostě potřebuji udělat co nejvíc věcí, vole, dřív než jako za ní zajdem. Takže tady tohle tělo je prostě gone, jo, to prostě nemusíme řešit, to je prostě v piči, jo. Budeš dělat hodně dlouho, no a jako furt lepší, než jako hnedka dostat radu v chatu, jo, jako. Víš co, to je potom ohovně hraní, jako. Ne, to tam ne, do prdele, tam se posrala. Jsi fakt kopač, vole, to není možný. Thank you.
vážně seš prostě schopný to tady zasek? Ježiš, ty seš takovej vole neschopnej idiot, to není možné. Pojď se, já vole. Však se to zapálila, jak to, že se tam převtělila, děláš se piču? Jasně, a tělo se tím nezapálilo, vole. Super, je zhořený s tím tělem, doprčic? V případě musíme zapálit tělo, vole. Vy čo? Co to je? Co sakovi? Je zajímavé v tom případě. Co teleportuje? Onda. Že zbývá jenom jedno, ne? Já jsem to chtěla skočit dolů, vole, ale to úplně nešlo, jako. Jsem to říkala přesně o těch dveřích, jako přesně jsem to říkala, vole, že budu muset něco vyzabíjet. Čede, zvládla jsem to. Teď se mi to trvalo docela dlouho, kurva, ale zvládla jsem to, jo, do piče. Jo, jako. Už je to... Čak, krizi. To vole, nevěřím ani piču, že je gon, vole. Ani hovno nevěřím, že je gon. Jo, týpka, že je ustřílal, taky možnost, no, jako. Asi. Já nám přesně tak. Sirky a Bedny tam byly, bylo to? Jo, vlastně, já jsem to nevzal. Já se prostě ztrácím v tom, kdy já to vezmu prostě jeden run třeba. A potom, chápeš, jakože chcípnu a já se to neuvědomím, že jsem to jako už nevzala, chápeš? Já, tak jsem debil prostě, no. Máš tam mozečky? No, to já jsem koko, to je fuk, jako. Já si to prostě neuvědomuji. What the fuck? What in the hell? V pořádku? Počkat, ty mozečky byly jako, že jsem měla mozečky za Lauru, nebo? Ježišmarja, já jsem třeba piča, to tak není možná, ale... Thank you.
tam stihnu přijít až ke mně, hajzlu. Unplugni ho. A něco se tady mohla pick-upnout, nebo něco, já jsem něco viděla, ale... já nic nechápu, nevidím, jsem zmatená. Kunda, ty už mi nelez na tu obrazovku, já už je nechci vidět. V životě ne, do piči, prosím. Ty vole, tady to bylo nějaký... Jo, a i tu čtyřku máme jenom na dva savey. Zajímavý. Easy triple, ne? Jako jo. Stačilo shodit jednou, že jo, a už ti nevstávali, jako když se unplugnul, takže pohodička. Jsi to úplně na piču, jak to bliká, je to jako, je to nepříjemné strašně. Šimona, vole, a všichni, co toho už hráli, vole, určitě úplně chcípají ty vole nad mým způsobem hraní. Has something startled you? Did they do something to my head? Já jsem speciální. You don't look well. You should take better care of yourself. To se ti řekne, vole, jde si to zabíjet sama, jako ty chytráku. Kam jdeš, vole? Já nevím, jestli ji zase musím sledovat, abych potom zase odsud mohla vypadnout. Kdo vůbec je? Dozvíme se to? No, já se prostě tady jenom sednu. Ok, dobře, tak my si jdeme proto. Pro nějaký Luťando. Ne, nejdeme si pro Luťando, protože já jsem ho nevzala ten klíč, tak jdeme si pro piču. Nevadí, no. Já jsem myslela, že aspoň ty klíče ti zůstanou, ale když se ti to musíš jako brát po každé jako kokot. A otravný. A počkej, ale ty broky bych tam měla mít ještě, ne? Myslím, že dvě. Ty se můžu vzít. Ty bych si mohla vzít aspoň. Ty by tady měly pořád být. No jo, zadýchaný prostě, běžel si 5 metrů, chápu. Chápu, dej na chvilka odpočinku, prostě dej si. Tak, tady už nemáme nic, teda. Počkej, ono se to zavřelo? Jenom přivřelo. Já se chtěla říct, ty vole, protože já bych nevěděla, který už jsem měla otevřený a který ne. Do prdele. No a krámy teda nebudeme mít asi vůbec žádný mozky, vole, protože jsem sebrala úplný hovna a tam jenom přiběhnu k ty židle. Budu mít tak vole litr, ne vole. No, litr z toho, to si koupím piču. Takže dámo, já si to tady savenu ještě jednou. A jdu pryč. Tak nejdu pryč. Tak kud mám jít pryč? Tady u tebe saveuju, tak tamtím. Jak to jít pryč? Pusťte mě ven! Tady většinou přicházím. Dobrý, ale už nikde nemůžu jít. A tady to jde. A... je tady hovno. Ok, dobře. Ani z jiného otevřít nejde. Dobře, co máme ani v novinách nic nemáme. Dobře, ženo, můžeš mě nějak prostě... Chci mám co dostat! Ano, přesně, let me out! What the fuck? Neotvírej to pomalu. Neotvírej to pomalu. Já si stejně nemám co upgradenout, podle mě. Já úplně hovno. Za tak málo těch. Desetká, ty vole. A já asi, vole, kradu. Mozečky, vole. Já kradu. Holy shit. Můžu si koupit Fire Aid. To je nice.
Matches. Hledám mozky, no přesně tak, vele, kde mozky? Tady úplně hovno, vele. Tohle můžu to charge time. Tyva, kdyby to nebylo tak málo. No dobrý, vole, jako to nám je úplně k ničemu, že jo, protože spíš by si tam mohla hodit úplně nějaký malý hovno, anebo prostě je podle mě lepší našetřit se na něco. Ale já prostě nevím, jak se to dostat. No dáme tomu ještě chvilku, čere, já tady pohledám, vole. A když tak se mohou radící Radkové připravit, že možná budu potřebovat poradit. OK. Co tam vidíš teďka? Photographs. Ne. Se leknu i tak. Jako já mám být kompletně v tmě, vole, mi chceš říct? What was that sound? Já jsem myslela, že to tak hra zamýšlela, aha, tak nic. Holy shit, co se tady stalo, kurva? Během ty chvilinky. Neměl se dívat na ty fotky, vole. Že se na náš koukat prostě, což už... Nemám, to se to posralo úplně. Když se dlouho díváš do propasti, propast se začne na tebe dívat zpět. Ty piče, co je za moudra? Já jsem se lekla toho stínu. Já se leknu, leknu se. Jak jo, já třeba i když vím, že prostě v Outlastu ten první jumpscare tam pořádně, jak ti tam spadne ta mrtvola ze stropu nebo z něčeho, já vím přesně, kde to je. Já úplně vím, jako kdy se to tam, vole, spustí a všechno. A já se stejně leknu, vždycky. I když se dívám na posraný video od někoho, já se vždycky leknu. Jak varny. Váhy, ale jak to ne, nedělej ty pohledy. Aha, to se úplně hraje na piču, vole, když to dělá ta hra. To je Leslie? Sebastian? Sebastian?
Odpověz mu, ne, pičo. Odpověz! What the fuck? Tyhle efekty... Lahutka pro ty, kteří trpí epilepsii, no ti si to asi úplně nezahrajou, no. Jako asi úplně ne. Se nebeře z ní. Zlavikenu známý také jako Gera z Rivie. What the fuck? Ano tak, přece tě neporazí velká krabice. A tato ta? Taky? A, jsi šlapko. Na začátku hry mi se nebylo ani varování, podle mě tam možná něco bylo, hele. Ty vole, moje světlo, pořádně, uvidíme slunce. Hovno, spasa. Spasa, jsme zachráněni prostě. Nechci se teď utopit, teď prostě už jako neprožíváme sračky. Hrajete dvojku? Nevím ještě. Já... ta bedna. Co na to myslela? Už je pozdě. Už je pozdě se vracet. Už jsem to pojebala. A já mám nějaký žebřík. Je vedro, díky Darzy, budu dělat, že... To jsou část postele, hluboko pod peřinou, what the fuck? Počkej, tím byla asi úplně nejvíle. To nejde se střelit, no? To úplně vypadá jako, že by tam měl být loot, vole. A jde to se střelit, vole, ta hra se mnou vyjebává! Takže se mnou vyjebat! A je předtím nenamaže. A ah, super, vole. Na tohle mám full. A máme to přebitý, vole. Tak z piči. Piči prostě. Jediná věc, vole, kterou bych potřebovala, třeba, nevím, sirky. Přemýšlím, jak se nás sednou, vám už prostě... A úplně dojebanou prdel, vole, se zase zní každý den. O co, že to rozbiju tu bednu a týpek se po mně rozběhne. Opovaž se, vole. Ty ti říkáš, že máš u toho stát? Já se pičo, jak já se postavím a budu tady hrát, vole. Asi tak. Ježiš, ale tak tref se prostě, musíš to pokaždé dělat na dvakrát. Čukukat. Jak tohle? Že proč mi to tu dává jako munici? I'm kinda scared. Já bych tam nešla, já bych se na to... No teď už bych tam tupem nešla, jako nechceš se na to vysrat prostě, nevím, nechceš prostě tady jít k pláži prostě, sednout si na šutr a umřít hladem prostě. Pořiď si podsadák, já mám podsadák. Head wouldn't stop buzzing. It felt like it was about to crack open. But now it's like I'm starting to get used to it. You seen Kidman? Stacy na Hedviku? No. Ale já na ní ležím s hlavou, vole. Budu na ní sedět prdelí, what the fuck? Maybe I turned again. Kalo, co to vyběhne, vole, z těch dveří? Ale kurva, ne! A, ah, dobrý, tak to je jenom banda asi obyčejných těch debilků. Když se do toho sekni, vole, to sekerou, vole, není čas.
slezou sem. Speciálkovečko, co mají ti chlapci, co mají hemeroidy, jako co kurva? Co to kurva je? Pohnout? Kurva, on to pohled samozřejmě, že to dává ke mně, že jo? Dement. Ježiši. Co to je? Jo, to je takový ten svítící pičus. Ježiši. Zvládneš na toho jednoho vala usekat. A oh, to já zabiju. Ježiš je další. Ježiš je, on se zrovna rozběh. Vole kokot! Ah! Vole, kde jsem? Zavři toho, zavři ty dveře! Nebo se zavřou sami, prostě, to taky možná, že? Co tady bylo? Já nevím, ale jestli se to stihla pobrat všechno, co tam bylo na té zemi. Podle mě zase ne. Jsem za jenom jedny mazečky, podle mě. Co jsem se mohla pick-upnout? Pick-upni to, pick-upni všechno, vole. Daleko. Ne, žene, mami. Mámo. Pomoc. Ježiši, oni ještě žijou, všichni jebe vám. Potřebuji dostat jakoby nějak od sebe. Aha, no tak to jsem v piči byla. Ale kurva, no a jsem v piči byla prostě, že? A jsem v piči prostě, protože jsem se byla prostě blbě otočila. No jasné, šlapni si na mě, vole, pašku ze mě udělej, vole. Hodně věcí tam bylo, no tak to je paráda. Jo, já z toho hodilo tady nahoru, jo, jako aha. Okej. Okay. Já kopu do barelu, můžeš, vole, do mě, ne to? Nelítat, vole, když kopu do barelu? To je strašný, co je strašný, ty vole, tak se nedívej, jak hraju, vole, já hraju jak dement. Já to vím, vole. Ty pičo!
to nestihla, vole. Já spotřeba víc na kupě. Hoř. Dobrý já trošku, zase se. To by byla dobrá jatrovka, ty vole. Freeze bolts. Já si, že budu potřebovat až na něco a horší časy. Můžeš to pick up, no! Počkej, vole, já se tady jenom přebiju, kluci. Ježiši, vole, on se ohná po mně, já jsem myslela, že se ohání po něm, vole. Ten byla krapec zmatená! Ježiš, já jsem doufal, že to zapalí toho druhýho tam. Hle, co se tady motáš? Typek si zarotoval. Ježiši! A on se mi prostě uhýbá! No tak jasné, vole, máš čas, vole, tady fakt nad tímhle. Viděli jste tu texturu tam všude? Rozesatou po té zemi? A je to bylo velice zajímavé. Zpostřívej do hlavy, to se ti řekne, vole. To kušíte tak nějak jedno, a tam prostě střelíš mezině, ale... Pořte. A proč se zapalila jenom jedna s ním? Dá se aspoň nějaký náboje mezi tím? Sebastian, let's go. Looks like we're out. Kurva! Ty pičo, jich zas bylo, já jsem úplně bez všeho zase, prostě, úplně bez všeho. To je v piči. Se snažím střelat do hlavy, jo, jenže oni potom, vole, začnou utíkat na mě a, vole, pak se netrafím. OK. Ježiši, ale přišlo mi to zavázet, no. No počkej, nemáme tady ještě nějaký něco? Ano, chtěla jsem tě vidět. Hej! Já chci do zrcadla, kurva. Oh. Takových návojů tam bylo, jako moje to možný dost, ale... Co mám dělat, jako restartovat to kvůli tomu nebudu. No co teďka mu otočí? To snad ani nevěděl, že to udělá, počkej, to jako... Chci říct, že tohle se jako nemělo stát? Počkej, mě uvidí, vole.
No máš D! Kunda. Vstaň rotovat. Jdi nahoru zpátky. No nejde kokot prostě, že jo? What? Co se... Já nějak se nepochopila, co se teďkom stalo, vole. Ach jo. A idiot. Piče. I need first aid. Já jsem doufal, že se budu ohánět jak kokoti oba dva, vole, a budu je sledovat. No, koda. Bere mi to ten, vole? Čo, vole, já ho healuju, jako? Že se nemůžu healovat jen tak zadarmo, to je pičovina. Hej, debilce. Vím, ale se tam nechce líst, jakoby. A, už jde. A, vůzem, piču. Neotvírej to pomalu, kurva. Když kdo po... A, do piče. To bylo těsný. Ne, nepadej! Jasné, a tu, vole, další sekeru si vytáhnul z kapsy, pičo. Get to cover. They're shooting from above. Chceš mi říct, že zombíci vele začali po nás střílet? Co dělá tohle? Nevím, co jsem udělala, ale... Máme nějaký vrum vrum, vole. Pum. Já, počkej, na to se musím připravit. Akorát teda druhá cesta, no a tak jako ty chceš teda jakoby co dělat, nebo? Žiž, já jsem se tě... Kde jsi vzal tam nahoře? Já jsem počítala, že jsi s tím dole, jsem se tě lekla jak svině, vole, jak na mě běžel. Ty kokot! Ale on se teleportoval nahoru! What the fuck? Já jsem počítala s tím, že je furt dole kokot! Ty, Ježíši Kriste! Je zabiješ, vole! Ty nemůžeš, vole, být celou dobu dole a najednou pičo skočit nahoru. A jo, a už tam zase vole leze. Thank you.
Já nevím, jestli se nás svá nebo brečet. Ale obojí bylo. Kurva. Kam propad, vole, týpek? Tady to střílíte kam, vole? OK. O, proběhnem! To není úplně kokotna. Sejme. BAT! Kdo se tady vzal další? Má jako nerozbitnou masku nebo co? Ty pičo, ten to seká! Holy shit. Už jsem nabušil. Kurva. Tak kam teď, jo? Když kam to střílí teďka? No, je to střílí na ten... A, oh, dopit! Jsem myslel, že to střílí na ten most jenom! To byla zrada! Yeah! Loader! To je fakt, že jsem to tu lutila jako kot. Ty se říká, řeší spousty problémů. I IRL, no akorát IRL není jenom na jedno použití. A trošku škoda. Pohly se právě ty bedny? Chyba jsem se ho nelekla zase, vole. Neslyším, ale nevidím, vole. Tady jde. Ach, vole, to zvládneš, vole. Nebo ne. Jo, tady by měl typek. Já si jdu tady pro sekeru, jo, chlapci. Hned budu u vás. Díky, že se mě seknul, vole, na zasraném žebříku. Já jsem nemohla líst kvůli němu dolů. Ty pičo. Já se z něj posadu, kámo. On, co může, vole, to je skurvý. Ale do piče. Ty pak se mě zeptá, to v pořádku. Já nevím, zkus se zeptat ty Roudy Masa, co ti na to řekne. Já si myslím, že ta Rouda Masa bude úplně v pohodě, jako pičo. Ty jsi nehořelavej, vole? No, repete, vole, co se dá dělat? Kurva, vole, moc blízko. Ježiš, tam je, oni jsou strašně daleko všichni. Stojíš se, kde se tam běžel radši na ně. Du. Se vydýcháme aspoň a naběhneme tam. Ale to zvládneš. To je jen, že mám jít, vole, jako jít do té hlavy, vole, když vole, borci prostě... Pičo, mají vole, masku neprůstřelnou, vole. Pod mě házal sekera. Počkej, vole, sekery, vole, po mě hází. Ježiši, vole. Co to je na hovno? Co sraný masky? Kam ty utíkáš, vole? Ježiši. Nebyla tady broka předtím? Prolej se dolů zpátky. No to jako vidím, že potřebuješ first aid, pičo. To je zapíchaný v ty ruce prostě. To je event.
No Kubo, si piťo, já už těch boltů mám, vole, že se nepamatuju obrázky, jako. Holy shit, taky jsem tam měla malem zapíchaný. Nestoj tam, vole, hlavně. A jo, zajeb ho, prosím tě. Uuu, ty piťo, pěkný. Doufám, že to tady blokne, dobrý, neblokne. Kámo, kdyby mi bloknul ten žebřík, já se asi pojebu, hej. Tak, dám si repete na bedny, pum. Ať na to nezapomenu. A tady je ta sračka, že? Když tu vlezu. Dobrý, čere, mám to, pojda. Já bych třeba sekla do té bedny a vybouchla. Ta se vypla. O, kurva. Můžeš, prosím tě, ovšak. Předpokládám, že tady tohle jako... Ježíš, to mělo být nahoře nebo dole? Já teď nevím, jako jestli se to uložilo po tom, co to jako bylo... Hele, čere, tohle bych chtěla jenom vědět, jestli mám jít zpátky nebo ne, vole. Já se to nevracím zbytečně. Já jsem to teda chápala tak, že když jsme byli nahoře, že to je uložený po tom, co já jsem spustila ten stroj. Ne? Doufám teda. To je první velký boss, 3 hodiny, a teď jsem byl na druhém a doslova first try, ale to záleží prostě boss od bossa. Někomu sedne nějaký boss, někomu zase jiný, že jo? Tak když potřebuje člověk radící Radky, tak radící Radkové mlčí. A paráda. Kdybym byl potom? OK. OK. Tak počkej, doufám, že tady na mě něco vybachne, vole, zpoza rohu. A je dobrý. A počkej, to je zase zpátky nahoru. Ty vole, já jsem myslel, že se někam dostanem tím. A počkej, možná tady, co? Možná... Ne, tady jsme už byli, vole. Pičo, já jsem úplně ztracená. Co tu dělá, nechoď tomu kraj moc. Nedostaneme jako... Musíme přejít potom, vole, co oni ostřelujou zase tady, co? A dobrý, dobrý, už se chytám. Ty pičo, toho mají ale jako dobrou zásobu, chlapci. Piče, ti jsou připraveni, vole, mě tady ostřelovat měsíc v kuse. No, pober všechno, vole, protože to budeme potřebovat. Kam teď, kurva? Takže, že se od říká nedostali, vole, počkej. Já to tady běhám dole dokola, ale ty páčky, vole, přece z něho nešly nic dělat, nebo šlo? Jen vyskoč nahoru prostě. No tady jsme slezli dolů tím žebříkem, ne, prostě. Kurva. Byli jsme tam nahoře? Já už nevím, vole, kde jsem tady byla a kde ne, kámo, to je prostě úplně bludiště. Chceš pohodě? Nevadí ti v tom stát? Já vím, že to jako by to mohlo trošku bolet, no, jako. Tady je něco? Tady jsme byli! No piču. Přeskoč to. Jak se tady dostanu, vole? Na tu hradbu. Ty prelezeš, ježiš, tady nejsi škokot, ne? A fajt, ty zase umíráš, prosím, že potřebuješ first aid. Jo, hovna potřebuješ.
Kdyby si chtěla dostat tady, vole, jenže to tu nejde nikde. What? Já jsem úplně zmatená. To je jedna věc? Nebo ne, než se spoilerovat? Super, vole. Tak to se asi nestalo, jako. Počkej, já si tady oddechnu na prostranství, kde by mě 100% mohli ostřelit instantně. Ne, počkej, já mám za to, že s těma pákama teda nic nešlo dělat, jo? Ale kouknu se teda pro jistotu. Já se akorát bojím toho, že ten debil umře, vole, protože jako za mnou běhá, tak on se nechá ostřelovat do těch šulinů, vole, nahoře. Čum na to. A ty jsi kokot prostě! No a samozřejmě teďka dostane další, že jo, pičus. Fakt nejde? Nejde, no, já nevím, už. Já upřímně fakt jako nevím, vole, kam mám jít. Já pocit, že jsem byla všude, jako už. Jsme taky všude byli, prostě tady jsme zase u těch brán, vole. Tady prostě... Nic není, kurva? Jo, já už fakt nevím, jako. Ty jsme zavřeli proti jim bránu, tady mi vole rozbil zrcadlo, kokot. Vůbory. Ježi, nějakou chvilku, jo, vod neřek, kurva. Tak já tady běhám jak pičus, vole, kvůli tomu, že jo, samozřejmě. A já se dozvím, že to je jako kvůli tomu, že prostě... Ale... Já jsem mákala tu sekeru, děláš si piču? A teď jsem tu sekeru dala kam jako, mi prostě zmizela, vole, nechci říct. Prostě sekera záhadně zmizela. Jako babeky. Ježi, počkej, já jsem tam viděla 6, vole. Jsem se dívala něco jiného. Je to je max, vole, zase, kurva. Chceš to zabíjet rychleji, co vole? To brání, vole. Kurva, já jim se střejím pod krku, vole. Dobrčic. No počkej, já on poskazoval ty ostatní, nice, to se ti povedlo. Finally se něco povedlo. Ty ne, jsem si zdravil po věku. Myslím, že jo, ale jsem si jistá. Čauku. Takže tady poberem, ale dobrý, a teď to musím, vole, jakoby zase jít otvírat, vole, pro tu další, jo. Abych ji otevřela. Pain! Kdyby se typek aspoň nezadýchával po 5 krocích, tak by to možná i šlo, no.
Už to ani s Mašou nejde, vole. No tak teď už je jako vůbec nevím, co mám dělat, vole. No to furt tak jako bliká, ale prostě už to znova jako zmáčnu nejde. Až to jim na sprint, jako každý... Jako každá body pozice influencerka, no ty piče. Jo, cukrová denča, aby já to mohla povídat. Teď už to říct může, jedna myslnost je B, druhá je plná gíru, PSA na PSA šance, no jako jsme tady jako něco měli, bylo, no to... Asi good, I guess. Kurva, to dolítává až sem? Super. Jsem myslela, že to neletí až tak daleko. A teď se odemkne tohle? Já už nevím, už to je kalavý. Já prostě nevím. Vypiče tady běhá furt jako kokot. Nevím, už to jde prostě. Ostřílet ty střílny? Jo, takhle. Kurva, oni můžou střílet samka. OK. Jak to teda vypadá s tím? Oh shit. OK, tak to musíme asi jít trošku jako... dále. To zvládnem, já zvládnem. Dobrý. A mě nenapadlo, já jsem myslela, že prostě bude jenom jednodušší, ale se na ně vysrat. Nelez to! Tvoj, kukota. Ale do prdela. Mně ještě lezou prostě další! Really? No super, vole, takže já teď dostanu od týpka, že jo, samozřejmě. No, samozřejmě, protože já, vole, jako... A jak se tam teďko za ním asi dostat, vole? Tak se špičí asi prostě, no. Takže to budu muset dělat zase vole znova, asi. To je typ, jak mi dá zase ránu, vole, dost tak? No samozřejmě. A už je v piči. Nice. Hledajte, kam mě to hodí, čere. Bude to taková záhada. Ne, možná by mě to mohlo... Ne, myslím, že mě to tam nehodí. Nejde se zahrát Papers, please, čera. Já nevím, jo, a prostě sorry, ale už to upřímně jako nebaví prostě. Protože je to tak zasraná repetitivní sračka. Jdi někam, zabij zombíky, vole, jdi tady, zabij zombíky, vole, tady zabij zombíky se snipou. Super. Já nebudu, no, jako. No, Papers, Please by byla asi větší zábava, no, upřímně. Uf.
piče, kam se propadl týpek zase? Oh shit. Paráda zase. No jich je tady tolik, že jako jak... Já se tady mám prostřílat, vole, ne? A to proč jsem si dala, vole? Kurva, jak jsou, vole, to nepochodeň! Jo, vypadá úplně v pohodě, typek. Tak, padej dolů, vole. A tam ty debilky, nevím, jako, to asi shotgunu, jakoby. Jo, keď jsem koukal za... A tak, se pritom dobře učilo, cože? A, do piče. Ty pičo, jaké parkoury tady? Myslím, že otevřít ty druhý dveře. No počkej, jako chceš mi říct, že ta místnost, ve které jsem byla, tak to byl bait, no? Však v tom taky byl loot, vole. To tady... Kurva, vole, tak se s ním nemel, tak pičo. Ježišmarja. Ne, tě nemůžu hýl, no, tak super, já to musím zase opakovat. Ještě, ale bude mrtvej, vole. No, vole. A poslední pokus, já to potom vypnu. Granáta, ale já nevím, jako vzhledem k tomu, že ho může zabít vlastně úplně všechno v té hře, tak já bych čekala, že i ten náš granát ho jako sejme. Protože týpek, vole, musí spadnout, vole, z toho mostu, pičo, potom ještě, vole, nechá, vole, ujebat týpkama, protože je dementní prostě. Nechá na sebe furt střílet tam ty kokoty, že jo? Protože pokaždé do toho prostě vleže a já ho musím healovat, jako. Úplná paráda. Ty, já nevím, no, jako čere, úplně asi nejsem nadšená, vole, z té hry. Sorry, no. Tak, popadejte dolů, dementi. Ty, hoř radši. Tak, bylo by dobré, kdybych nepopadala já. To by se taká hodilo. Nevím, jako jaký smysl má střílet do hlavy. Vůbec jumpy tady jedeš. No a týpek teďka za mnou pojede, že jo? Nebo půjde, že jo? A... Díky tomu on... No už je to tady, vele, prostě. No, já nevím, kde je, jako vůbec. Já nevím, kde je, prostě. Nevím, kam prostě on zase zašel, jo? Jakoby. Ne, tušení prostě. Vůbec. Jo, tady, vole. No, už je v piči, vole, že?
učíte, jakoby takhle, chcete moc, abych to jako dohrala? Nebo takhle, můžu si prostě dát dneska pauzičku od toho, budeme hrát Papers, Please a prostě můžeme to zkusit zítra. Jo, ale fakt už se mi to teďko vůbec nechce hrát, jako jo? Absolutně ne. Papíry na 3 hodiny, není to moc? No jo, co jiného chceš dělat, jako? No kolik vás tady je, čo? Nechcete si, vole, zahrát třeba Gartic? Jaké je to kreslení? My se mohla hodit kreslení a potom třeba papíry. Loko? Ty vole, jako... To je, jestli zase chci jako jít zabít stream úplně. Já jako když zapnu loko, tak aktivita vole v chatu půjde jakože na nulu. A lidi půjdou tak to je na 10 až 15. Stejně se volil něco jiného, takže mi je to jedno, okej. Okay. Ty papíry, jo, okej. Okay. Hele, čede, zkusíme to zítra, ale já už fakt jako dneska na to nemám náladu vůbec. Tak, ne, jako prostě... Jako my jsme v 6. misi? A už to přijde tak zasraně repetitivně. Jako je strašně cool, že dostávám jiný zbraně. Ale to furt nemění tu hru jako takovou. Jo, jako by. Myslím si, ale na startu hry? Jak to myslíš jako na startu hry? Ale tlapka, já ti to pošlo do chatu, tak to musíš psát znova potom. Stávám dát do titlu, čeře. S tě nejspíš nebudou bavit ani žádný výhory. Na druhou stranu, tím ušetříš tuny času. No jako pokud jsou všechny takový, tak jako... A víš, že to se nějak jako nevyvíjí prostě pořádně. Nebo, dobře, jediné, co bylo zajímavé, bylo teda, jak jsme ji museli upalovat. To bylo prostě musel si kompletně zase změnit, vole, že to nebylo. Nebo, ale pokud jde ustřílet, tak vlastně moc ne, teda. A bylo to prostě zajímavé aspoň, jo. Sice jsem to musela opakovat asi tím milionkrát, ale to mi ještě aspoň tolikrát nevadilo. Ale tady tohle, ty to skoro celý vyklíruješ, vole. A je prostě... Dojebeš na to, že ti tam přijede další horda zombíků a ty je nestihneš zabít dostatečně rychle na to, protože týpek spadnou z mostu prostě. Já nevím, ale cápek to prošel asi za asi 11,5 hodiny a naše pasáž je 2,5 hodiny, děláš se prdel. Kurva. Tak to je dobrý, no, jako. Tak to je slušný. Tak to asi bude ještě nadlouho, ale...